7. Za čas, protože čas byl. Ještě. 79, 72. A zvoníme. Aneta Kincová, Jiši, Stály Urba a připraví se Helena Bartošová, Beatrice. Velký komentáře byl na kameře. Kincová Aneta je 30. na startovní listině a celkově máme 65 dvojic. Takže se blížíme k polovině. No pěkně, ale. Si rozsvítila sluníčko i na ten, na to videjko. To super. Ty vole.